Poláček, startem číslo 66. Kluci, ještě vás to baví tady v Klatovech? Baví, jinak bychom to nebyli. Prosím? Baví, jinak bychom to nebyli. Kartičku máte, můžete jet. Thank you.
vás naší soutěže, protože Vlastimil Dáň a Fanda Poláček už po několikáté přivážejí až na cílovou rampu naštěstí. Krásný stroj, škoda Felicia a Kytkár. Počasí na kraťasy. No jo, určitě. Škoda, že tu musíš kombinézy, co? No, to bylo hned tady, tím se cíl, tak to už nešlo. Neufalý kraťasy ještě nevymysleli. No jo. Nedovolili. Příští rok zase přijedeš ještě sídla. No, jestli mi nevyřadí, je to dojistý. Protože by ti měli vyřazovat. Když jak je to stýkáno.